Dneska mám tady pro vás nový informace o nadcházející operaci, ohledně který sice víme hodně, ale i tak se objevilo něco novýho. Tour nám totiž zjistil, že s Arms Race updatem nám Valve tajně odstranili pár věcí, a to věcí související s komiksem. Asi si říkáte, WTF s komiksem? Ano, komiks byl totiž v CSGO, a to v operaci Wildfire, který vypadal opravdu jako komiks a mohli jste si ho ve hře v klidu přečíst. Místo toho nám Valve ale přidali close captions, neboli titulky, pomocí datové struktury Red Black Tree. Sám Tour spekuluje, že by mohli Valve tentokrát udělat cutscény a s tím právě nahradit komiksy v dané operaci. Bylo by to podle mě dost zajímavý, protože jsme vlastně v samotném CSku žádný cutscény nikdy neviděli. Ale třeba, když se kouknem na nějaký trailer, právě třeba na operaci, například Riptide, tak by mohli vypadat nějak takhle. A podle mě vypadají víc než dobře. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny rychle, jednoduše a hlavně bezpečně, je tady stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě, máte tady i mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce krypto. Za váš prodej můžete dostat i bonus, čím víc skinů tady prodáte, tím lepší dostanete bonus, který je dokonce navždy. Pokud použijete můj link v popisku videa nebo zadáte promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to si myslím, že se určitě vyplatí. Od Gabe Followera víme i to, že mají slepice speciální animace, což už jsem vám několikrát říkal, ale možná i to by mohlo mít nějaký spojení s novou operací a právě s pet kapsulí, která se našla před delší dobou právě v souborech hry. By the way, líklo se nám už opravdu spoustu skinů a určitě jich bude i víc, který vlastně ve hře nebyly vůbec využitý a Valve je jednoduše zatím vůbec nevydalo. Protože si myslím, že právě tyhle skiny vypadají jako skiny do nějakých nových kolekcí, které dostáváme právě v operacích. Plus musím uznat, že hodně těch skinů vypadá fakt skvěle a už bych si je konečně chtěl vyzkoušet anebo prohlídnout i ve hře. Určitě mi napište, jestli se těšíte na novou operaci, já totiž strašně moc, protože jak to vypadá, že to bude konečně něco úplně novýho, na co jsme nebyli vůbec zvyklí. Takže mě dost zajímá, na co všechno se můžeme ještě těšit. Určitě dej like a odběr pro více takových videí a já díky moc, že jste dokoukali video až do konce, ale hlavně díky všem členům, a to Kanetrixovi, Axovi, Nartinovi, Smídovi, Špagimu, Sárince, Vektorovi a Josmovi za VIP členství a uvidíme se zítra. Zatím, čau.